Tak dobrý deň, prajem. Rád by som privítal všetkých účastníkov dnešného webináru. Ako som už na začiatku pred pár minutami spomínal, v dnešnom webinári sa budeme venovať téme produkty Synology v prostredí ekosystému. Máme tu jedného až špeciálneho hostia, ktorého o malú chvíľu predstavíme. Najskôr by som sa predstavil ja, potom odozdám slovo kolegovi Pavlovi, a následne ako posledného predstavíme nášho vzácneho hostia. Takže dobrý deň, prajem, ja sa volám Boris Linka, ja pracujem ako produktový manažer pre Synology a ja pracujem priamo z Nemecka, z Düsseldorfu. A je tu so mnou aj kolega Pavel, ktorému by som rád odozdal slovo. Tak díky, Boris, za slovo, snad mě dobře slyšet. Všechny vítám na webináři, doufám, že si to dneska užijete, využijte toho, že tady máme navíc oproti nám ještě Honzu. Já budu působit v chatu a na konci potom klasický Q&A, tak se nebojte zeptat na cokoliv, co vás k Synology zajímá. Předávám slovo dál, díky. Tak krásný dobrý den, já vás taky vítám u dnešního webináře Standa Mazouky, kan pro Českou a Slovenskou republiku. Mám na starosti spíše projekty, partnery a dneska si to spíš takhle přihřeju polívčičku, protože budu v chatu, budu vám se snažit zodpovědět všechny dotazy. No ale vy už určitě netrpělivě čekáte na našeho hosta, takže já předávám slovo Honzovi Březinovi a můžeš se pustit do toho. Děkujeme. Já vás všechny zdravím, ahoj. Já jsem Honza Březina, jsem certifikovaný trenér Apple a pravděpodobně mě znáte buď z YouTubeového kanálu Alice Check, nebo třeba historicky z Digitu, nebo aktuálně z iPure magazínu. Jsem prostě člověk, který žije v Apple světě a snaží se předávat dál zkušenosti a znalosti o tom, jak ty technologie fungují, nefungují, co je dobrá zkušenost, co není dobrá zkušenost. A protože se Synology pracuji dlouhodobě a dnesky od Synology používám dlouhodobě, tak jsem strašně rád, že mám možnost dneska se tady s váma podělit o nějaké aktuální i dlouhodobé zkušenosti. Takže můžete se těšit na nějaké live demo tady z mojí 420 a trošku povídání jednak o tom, jak vybrat nasku do toho Appleho prostředí, co používat, co nepoužívat a rád bych se trošku pověnoval i ABB, což je relativně nová záležitost, která si myslím, že je zajímavá a já mám teď zrovna takovou aktuální zkušenost, na který se dá hezky ukázat rozdíl mezi Time Machine a ABB a případně jak ty věci zkombinovat. Tak ďakujem pekne za predstavenie. Tak ja by som sa pustil do dnešného webináru, čiže moja časť bude taká skôr ako keby taká teoretická. Ja vám poviem iba určitý pár nejakých zaujímavých vecí a aplikácií, ktoré sú spojené v rámci Synology a Apple ekosystému. A potom následne Honza Březina prejde tú časť, ktorá bude tá praktická časť, demo časť, ktorá bude v druhej časti webináru. Bude určite veľmi zaujímavá, veľmi praktická. Bude to live demo ukážka, čiže máte sa na čo tešiť. Predtým, než ešte začnem, rád by som vám povedal nejaké inštrukcie, čo sa týka Synology webináru 2023. Čiže v rámci ako keby týchto webinárov sme sa rozhodli organizovať tento rok takmer každý mesiac sme mali doposiaľ jeden webinár, čiže tento rok ešte plánujeme určite ďalšie webináre a budeme vás v čo najkračom čase informovať o ďalšie témy. Už teraz vieme, že sa môžeme tešiť na ďalší webinár, ktorý sa bude pravdepodobne venovať téme Synology fotiek, čiže taktiež očakávame jedného profesionála, skvelého hostia, ktorý je profesionálny fotograf. Čiže máte sa na čo tešiť. A v rámci týchto Synology webinárov alebo série, po skončení celej tejto série webinárov bude vyžrebovaný jeden účastník, ktorý sa vlastne zúčastnil všetkých týchto webinárov a budeme vlastne žrebovať nejaké ceny a môže vlastne tento účastník, ktorý sa zúčastnil všetkých webinárov, získať nejaké Synology zariadenie, ktoré budeme žrebovať pravdepodobne v ďalších mesiacoch tohto kalendárneho roka. Teraz už k dnešnej, krátkosti k dnešnej agende. Na začiatku by som sa chcel iba povedať krátkosti o Apple bezpečnosti a o funkciách, ktoré ponúka. A následne vám ukázal niekoľko pár aplikácií, ktoré sú spojené so Synology ekosystémom, iPhoneom a Apple Watch. A vlastne tá štvrtá časť, ktorá bude demo, ale bude to ako keby väčšia časť, čo sa týka času.
Čiže v rýchlosti prejdem iba Apple bezpečnosti. A tá sa vlastne, tá bezpečnosť sa týka možno také otázky, ktorú si možno aj vy kladiete. Či si myslíte, to je možno aj taká dobrá otázka pre vás, či si myslíte, že Apple ekosystém je bezpečný. Sú rôzne nejaké prípady a možno tí užívateľia, Apple užívateľia, ktorí používajú Mac, si myslia, že v podstate tento systém nie je nejako ohroziteľný a že sa nedá nejako napadnúť. Čo je určite zase pravdou, že je stále ešte menej užívateľov Macu ako Windowsu, čiže možno zo štatistického hľadiska tí útočníci možno mieria stále na tie Windowsy, čiže väčšia pravdepodobnosť ako užívateľ Windowsu, že budete napadnutí povedzme nejakým ransomwarem. Rád by som ešte ohľadom tohto spomenul jeden taký príklad, ktorý je reálny z toho Apple prostredia. A to bol vlastne prípad z roku 2016, kedy FBI požiadala Apple o pomoc pri odomýkaní iPhoneu, lebo chceli identifikovať nejakú osobu. V tomto prípade sa vtedy Apple rozhodol z nejakých bezpečnostných dôvodov, že odmietne umožniť prístup, pretože by následne oslabili bezpečnosť pre všetkých ostatných užívateľov. A čo sa nakoniec stalo? FBI nakoniec našla nejaký iný spôsob, ako sa dostať k tomuto zariadeniu cez ten systém aj bez pomoci Apple. Na tom by sme vlastne chceli na tomto príklade ukázať, že nikdy si nemôžete byť istý nejakým tým systémom, či je bezpečný a čo sa už len týka ochrany vašich dát. A čiže teraz na to by som rád nadviazal, že a spomenul vám možno pár možností alebo stratégií, ako sa môžete, ako aj Apple používatelia, ako sa môžete chrániť. Jednou z takých stratégií, ktorú už sme spomínali takmer možno na každom webináre, ktorý sme mali doteraz, je nejaké zásadné pravidlo zálohovania 3-2-1 pravidlo. Toto pravidlo je veľmi, veľmi účinné a ak budete používať toto pravidlo, tak v podstate zvyšujete svoju šancu, že vaše dáta budú v bezpečí a znížite tým ohrozenie vašich dát. A to pravidlo jednoducho spočíva v týchto troch číslach 3, 2, 1. Čiže to číslo prvé, číslo 3 znamená, že mali by ste minimálne mať zálohu alebo kópiu, 3 kópie tých vlastne daných údajov, dát alebo nejakých súborov. A tieto tri, minimálne tri kópie by sa mali nachádzať alebo ukladať na minimálne dvoch rozdielných zariadeniach. A čo je zásadné potom spomenúť, že aspoň jedno zariadenie by malo byť v inej lokalite. A to tá iná lokalita môže byť rôzne miesta, môže to byť nejaký externý disk, alebo to môže byť nejaké cloudové úložisko, alebo prípadne môžete mať ďalšie iné NAS úložisko, kam si môžete ukladať svoje dáta. Čiže toto je v rámci tohto pravidla. A to je spojené s dvomi ako keby zálohovacími riešeniami, ktoré ponúka Synology alebo zo spolupráci s týmto Apple ekosystémom. Jedným z tých je veľmi, je to veľmi dôležité, je to novinka, ktorú prinieslo Synology nedávno. A mali sme strašne veľa dopytu potom, kde užívateľa hľadali nejaký spôsob, ako môžu zálohovať vlastne celé tie Apple systémy. A Synology dlho pracovala na tom a vyvinulo aplikáciu Active Backup for Business, kde pridalo následne možnosť zálohovať aj Mac systém. A Active Backup for Business to je vlastne centrálna konzola, ktorá je kompatibilná s operačnými systémami macOS. A sú to nejaké určite špecifické, nie je kompatibilné so všetkými najnovšími systémami. A začína to s Mac OS Catalina systémom a vyššími. Čo ale výhoda, že je to jedna centrálna konzola a vy môžete zálohovať vlastne svoj Mac OS systém bez potreby využívať svoj ako keby Mac a svoj laptop. Čiže môžete to zálohovať z NAS úložiska priamo a spravovať celé zálohy z tejto ako keby Active Backup for Business centrálnej konzoly. Potom takým druhým riešením, ktoré môžete použiť a ktoré možno jednoduchšie, ale neponúka zase také možnosti, sú Time Machine zálohy. Čiže Synology podporuje Time Machine zálohy, to znamená, že je to ako keby integrovaná aplikácia, ktorá je súčasťou tohto systému macOS
A v tomto prípade obnova súborov možná v podstate bez systému. Čiže môžete ju používať, túto Time Machine aplikáciu, na hociktorej verzii a v podstate na všetkých verziách operačného systému macOS. Takisto môžete využívať protokoly, ako sú napríklad SMB alebo AFP. A toto vlastne bude ako keby hlavnou časťou tohto dnešného webináru, kde si ukážeme praktické ukážky. Ale ešte predtým sa dostanem iba, a rád by som vám spomenul, ďalšie funkcie, ktoré ponúka Synology v rámci Apple ekosystému, a to sú niektoré nasledujúce z nich. A potom následne po týchto 5 alebo 6 funkcií, respektíve aplikácií, ktoré môžete využiť aj vo svojich systémoch, sa pustíme do tej demo ukážky. Takže teraz by som iba rád prebehol jednotlivé možnosti, ktoré sa ponúkajú. Takou prvou z nich je súborový server, čiže môžete využívať svoje úložisko ako súborový server a môžete tým pádom spolupracovať a zdieľať súbory medzi týmami a pracoviskom a súčasne mať svoje dáta chránené. Vždy ako keby výhoda toho, že všetky dáta sú uložené lokálne na vašom NAS zariadení. Ďalšou takou súčasťou tohto je, že ako môžete pristupovať na svoje úložisko. Synology ponúka jedno riešenie, ktoré sa nazýva Quick Connect. To znamená to, že si môžete ako keby v úvodzovkách vytvoriť svoju vlastnú doménu svojim vlastným menom. A v rámci cez túto možnosť Quick Connect sa môžete hocikedy od hocikiaľ pripojiť na vaše NAS úložisko. Je to veľmi jednoduchý systém a je veľmi obľúbený v Synology. Potom ďalšou takou aplikáciou, ktorá je súčasťou tohto Synology ekosystému, je Synology Dry Client. Je to nástroj pre stolné počítače, ale zároveň ponúka aj nástroj pre vaše smartfóny, ktorý vlastne zaisťuje synchronizáciu súborov a služieb zálohovania. Čiže môžete v tomto prípade využiť aj mobilnú aplikáciu a vlastne synchronizovať svoje jednotlivé súbory a priečinky v rámci svojho telefónu. A potom je tu ešte niekoľko aplikácií, ktoré môžete využívať. A takouto hlavnou myšlienkou týchto aplikácií je hlavne tá bezpečnosť. Čiže v rámci Synology ponúka aj možnosť Synology ako keby četovacie aplikácie, ktorú môžete využívať v rámci tohto celého ekosystému. A ponúka to alebo výhoda voči iným ostatným aplikáciám, že si môžete hosťovať, ako keby vytvoriť hosťovanie vlastného chatu. A napríklad môžete to vnímať ako nejakú alternatívu WhatsAppu, kde si povedzme so svojou rodinou môžete vytvoriť nejakú četovaciu skupinu. A v podstate všetky údaje, ktoré budete posielať, sa budú lokalizované na vašom NAS úložisku. Čiže je to oveľa bezpečnejšie, ako keď používate nejaké aplikácie tretích strán, ako napríklad WhatsApp, lebo v tom prípade v podstate ten majiteľ tej aplikácie ako keby vlastní vaše dáta a má prístup všetkým tým dátam. Potom ďalšou takou, samozrejme ešte známou aplikáciou Synology Calendar. Hlavnou ako keby výhodou je, že môžete si to jednoducho integrovať tento kalendár do aplikácie Apple Calendar a taktiež všetky údaje, ktoré si vložíte do tohto kalendára, budete mať na vlastnom serveri. A môžete tak urobiť prostredníctvom funkcie CalDAV. A sú tu ešte dve aplikácie, ktoré sú veľmi dôležité. A jednou z nich je Synology Photos. Je to ako keby nejaká alternatíva na spravovanie svojich fotiek. A výhodou tejto aplikácie Synology Photos, zase Synology Photos prinieslo v poslednom období veľa nejakých noviniek, zaujímavých noviniek a jedno z nich je aj rozlišovanie objektov a analýza tých fotiek, čiže dokážu rozlíšiť tváre alebo aké objekty sú tam a tak ďalej. A celá táto vlastne analýza týchto fotiek prebieha zase na vašom úložisku, čiže ak tam máte nejaké osoby, ktoré nechcete s nikým zdieľať, alebo v podstate je to vaše súkromie, v podstate v fotkách máte celý svoj ako keby život, tak to nechcete úplne vždy zdieľať s rôznymi ľuďmi a zdieľať
vaše ako keby osobné momenty s nejakým, povedzme, nejakou ďalšou treťou aplikáciou, treťou stranou. Výhodou tohto je, že Synology Photo, že to máte všetko lokálne a môžete využívať nejakú aplikáciu, ktorá je desktopová a zároveň viete využívať aj aplikáciu, ktorá je na mobilné telefóny, kde si môžete zase nastaviť nejakú automatickú synchronizáciu a automaticky zálohovať svoje fotky z telefónu na vaše NAS úložisko. Teraz sa dostávame k poslednej aplikácii, to je Mail Plus, čiže vytvorenie vlastného serveru v rámci Synology si môžete vytvoriť vlastný server a zároveň si to môžete zase jednoducho integrovať tento Mail Plus do aplikácie Apple Mail. A je to ako keby lacnejšia alternatíva, lebo v podstate pri kúpe úložiska je veľa vecí zdarma, čiže môžete si vytvoriť do určitého počtu užívateľov tento server zdarma a využívať tieto služby. A zase výhodou toho je, že všetky svoje dáta, všetky citlivé dáta, ktoré komunikujete v rámci mailu, máte na svojom úložisku. Sú tu iba posledné dve časti, ktoré by som rád spomenul. V podstate, ako som už spomínal počas tej prezentácie, všetky tieto ako keby aplikácie, alebo my to voláme Synology balíčky, sú dostupné, alebo veľa z nich je dostupných aj na mobilné telefóny. Čiže nie iba ako keby desktopová verzia, ale tieto balíky môžete využívať aj na svojich mobilných telefónoch. A tu sú vlastne niektoré z nich. A taktiež nie iba na svojich mobilných telefónoch, ale určite veľa z vás používa aj Apple Watch alebo smart hodinky od spoločnosti Apple. A v tomto prípade Synology vyvinulo aj tri aplikácie, ktoré sú k dispozície pre Apple Watch. A to je vlastne, jedna z nich je DS Note, to sú vlastne ako keby poznámky, ktoré máte zase na svojom Synology serveri a môžete si ich prezerať a upravovať v rámci Synology Apple Watch. Poďme to ako keby vlastný hudobný server, kde si môžete uložiť vlastné skladby. A to treťou aplikáciou, ktorá je dôležitá k tejto bezpečnosti, a to je vlastne Synology Secure Sign-in. To je ako keby aplikácia, ktorá zvyšuje bezpečnosť prihlasovania sa do svojho na svoje úložisko, na svoj server. Môžete v rámci toho využívať nie iba svoj mobilný telefón, ale taktiež aj tieto hodinky a vlastne cez túto aplikáciu ako keby potvrdíte, že ste to vy a tým zvýšite bezpečnosť prihlasovania. Čiže toto by bol ako keby taký krátky zoznam takých aplikácií, ktoré môžete využívať, ktoré je veľmi jednoduché využívať. A teraz by som už rád odozdal slovo Jánovi Březinovi, ktorý nám určite veľmi rád predstaví svoju demo ukážku a ukáže nám nejaké praktické spôsoby, čo sa týka hlavne toho zálohovania. Takže ďakujem veľmi pekne za slovo a teraz odozdávam slovo Jánovi. Díky moc. Já bych na začátek, než spustíme to demo, přidal pár informací k tomu, co proběhlo. Já absolutně souhlasím, že něco jako 100% bezpečnost neexistuje. To je takový jako obecný mýtus, neexistovalo to nikdy v historii lidstva. Dřív to bylo tak, že vás někdo přepadnul v lese nebo něco podobného. Dneska se asi už nepřepadáváme tolik jako na chodnicích, ale nějaké formy útoků jsou něco, co budete potkávat prakticky každodenně. A asi jako není žádné světlo na konci tunelu toho, že by se to někdy mělo změnit. Jo, vždycky to bude takový ten nekonečný souboj těch, co útočí a těch, co se snaží ty systémy bránit. A je potřeba si uvědomit, že zejména v případě domácích uživatelů a small business a možná i medium business zákazníků jste na to do určité míry sami. Jo. Firmy jako Apple nebo Synology se vám snaží pomáhat tím, že vám dodávají technické nástroje a ty nástroje se snaží neustále zlepšovat. Na druhou stranu tím nejslabším článkem řetězu bývá spolehlivě vždycky uživatel. Takže jedna věc jsou jako útoky zvenčí, a těch se úplně nezbavíme. Ale dobrá zpráva je, že Apple nabízí řešení, které je hodně autonomní a poměrně solidně bezpečné i pro domácího uživatele, který tomu nerozumí.
A dobrá zpráva je, že Synology tyhle věci jako dobře doplňuje v těch oblastech, kde to Apple dělat nemůže, což je paráda. Na druhou stranu já bych tady zdůraznil, že asi největším ohrožením vašich dat není hacker z Číny nebo někde z Ruska, ale pravděpodobně jste to vy, protože obyčejným lidským selháním, chybou, nepozorností je strašně jednoduché si data smazat, data přepsat nebo data někde ztratit a pak je jako horko těžko hledat. Takže všechno to povídání o zálohování není jenom ochrana před zlými hackery, ale je to za mě primárně ochrana před vlastní blbostí. To jako nejde říct jinak a je úplně jedno, jak IT zkušenými nebo neskušenými uživateli jste. Pokud jste IT nepolíbenými uživateli, tak často uděláte chybu, prostě protože nerozumíte přesně tomu, jak ta technologie funguje. A u takových středně pokročilých uživatelů se nejčastěji setkávám s tím, že sice už relativně rozumí, jak ty věci fungují, ale většinou to překombinují v té snaze o maximální zabezpečení, o maximální efektivitu a podobně. A zase vznikají chyby tím, že se zkombinuje příliš mnoho řešení, příliš mnoho aplikací a podobně. No a čím jste zkušenější uživatel, tak tím méně čtete ty dialogy a tím méně čtete návody a tím větší je pravděpodobnost, že uděláte chybu nějakou nepozorností nebo zbrklostí a podobně. Takže těch jako případů, kdy můžete narazit na to, že ten problém vzniká, je celá řada. A nemusí to být nutně jenom útoky zvenčí, ale bohužel velmi často jsou to i prostě jenom lidské chyby. Tak já bych poprosil uvolnit sdílení, že bych nazdílel obrazovku. Paráda, děkuji. Tak, já vám tady řeknu entire screen. A začal bych pohledem na web Synology, protože to první důležité rozhodnutí je zvolit správné zařízení. V Apple kdysi dávno nabízel zařízení, která se jmenovaly Time Capsule, což byla taková kombinace přístupového Wi-Fi bodu s jednoduchým jedním klasickým diskem, který dokázal sloužit jako velice jednoduchý NAS. A výhoda toho řešení bylo, že se to všechno prakticky nastavilo samo. A vy jste to jenom pojmenovali, zadali jste si heslo a to bylo v zásadě všechno. Ale to zařízení už bylo dávno ukončeno, takže dneska ještě pořád se setkávám s tím, že se mě lidé ptají, jestli by nebyl dobrý nápad koupit v bazaru starou Time Capsule. Přátelé, rozhodně nebyl. To zařízení už je daleko za tím, co dneska máme za technologie k dispozici, jak z pohledu té Wi-Fi sítě, tak z pohledu bezpečnosti dat. A je to opravdu zařízení, které dneska nemůže nabídnout nic jenom trošku srovnatelného s tím, co je jako reálně dneska na trhu. A Apple úplně ukončil tuhle produktovou řadu, takže vlastně nic nenabízí. A vy, pokud chcete nějakým způsobem zálohovat svoje data, což bych vřele doporučoval, tak máte v zásadě tři možnosti. Jedna možnost je zálohovat na cloud, což je rozumné, jsou s tím spojené nějaké náklady a jsou s tím spojené nějaké technické limity, ke kterým se můžeme dostat, pokud se budete ptát. Druhá možnost je zálohovat na externí disk, který fyzicky připojíte k tomu počítači, což je extrémně nepraktické v situaci, kdy máte přenosný počítač. Tam bych to jako vřele nedoporučil. A zrovna včera jsem pomáhal asi 3 hodiny klientovi, který si za provozu vytrhnul externí disk z notebooku, zrovna když tam Adobe Lightroom něco zapisoval do katalogu a výsledkem byl poškozený katalog a obrovské problémy dát ty data zase jako zpátky dohromady a do pořádku. U stolního počítače to až zas takový problém není, ale
vytváříte tím jeden funkční celek. Pokud se ten počítač rozbije, pokud tam dojde k nějaké jako závažné poruše, tak velmi snadno může poškodit i ten připojený externí disk. A proto je tady třetí řešení, a to jsou NASy, Network Attach Storage, což dřív bývaly poměrně jednoduchá zařízení, která vám přes počítačovou síť umožňovala přistupovat k nějakému disku. Dneska, když se podíváme na nabídku Synology, tak já bych tomu spíš říkal servery, protože to má výkonné procesory, můžete tam mít hodně paměti, má to svůj vlastní operační systém, můžete tam instalovat aplikace, a to, co tady bylo vyjmenováno, to byl jenom jako zlomeček toho, co si na té NASce můžete rozjet. Takže jsou to jako docela sofistikované zařízení, které dokážou udělat spoustu věcí. A pokud budete vybírat, jaká NASka by pro vás byla ta správná, tak za mě to základní rozhodnutí je, jakým způsobem ji chcete používat. Pokud ten server má sloužit čistě jako zálohovací médium, tak v takovém případě bych zvolil dvoudiskovou variantu, kteroukoliv z těch dvoudiskových, a vlastně celý ten prostor bych vyčlenil pro zálohu, v zásadě bych tam nespouštěl žádné další balíčky a nechal bych to běžet jako stand-alone zařízení, do kterého budu zálohovat. A pro domácího uživatele tohle může být úplně OK a úplně v pořádku. Pokud chcete tu NASku používat zároveň jako zařízení, kde poběží nějaké služby, a nebo tam poběží nějaký souborový server, tak bych rozhodně volil minimálně 4-diskovou variantu. Já mám teď aktuálně 420 plusko, teď je tady v nabídce třeba 423 plusko, protože tam pak můžete rozeběhnout aspoň RAID 5, a pokud dojde k nějakému selhání jednoho z těch disků, tím, že tam máte minimálně 3, tak vy víte, že nepřijdete o ty data, která jsou tam uložená. A pak se můžeme bavit podle kapacity, podle výkonu, podle rychlosti, která z těch variant je správná, kolik těch disků potřebujete a podobně. Ale to si myslím, že by vám asi mnohem přesněji řekli lidi ze Synology než já. Já jsem u 4-diskové varianty, kde jsou v tomhle okamžiku osazené 3 klasické harddisky, a s tou jedu. A když se podíváme tady do toho manageru, tak tohle je vlastně webové rozhraní té NASky, které já vidím. Vidím, jak jsem ji pojmenoval, jak je aktuálně připojená v síti. Vidíte, že před 2 dny jsme ji tady stěhovali z jednoho místa na druhé místo, takže teď kontinuálně běží 2 dny. Předtím běžela bez vypnutí asi 3/4 roku, takže je to zařízení, o které se příliš starat nemusíte. Vidíte, že tam teď aktuálně probíhá poměrně hodně aktivity, takže je tady nějak zatížený procesor a ramka. Když se podíváme dovnitř, tak já používám jednak protokol SMB i protokol AFP pro komunikaci, takže obě dvě ty varianty s Macem fungují a fungují dobře. Takže toho se bát nemusíte a je to v celku v pohodě. Když se podíváme na tu File Station, tak já tady mám vytvořených několik oddělených částí. Mám tady část, v které jede ten Active Backup for Business, k tomu se ještě dostaneme. Mám tady část, kde máme nějaká sdílená data. Primárně jsou to v našem případě jako velké videosoubory, které nechceme mít lokálně v těch zařízeních, ale potřebuju k ním mít přístup já a potřebuje k ním mít přístup i manželka, protože společně děláme nějaký fotografický biznis. A pak je tady oddělená část pro Time Machine, kde se zálohuje jednak můj počítač a druhak počítač mojí ženy. Jo, a tohle je oddělené od toho zbytku. To je strašně důležité, protože Time Machine je extrémně jednoduchý nástroj na zálohování,
jehož úkolem je v prvním kroku udělat otisk celého vašeho počítače jednak jedné, což znamená celý operační systém, všechny aplikace, všechny nastavení, všechna data se v rámci první zálohy zreplikují do toho úložiště, v našem případě do NASu, a potom následně se dělá automatická rozdílová záloha, kde Apple těží z toho, že vlastně celý ten operační systém má pod kontrolou, takže přesně ví, co se od poslední zálohy změnilo, který soubor přibyl, který soubor se případně změnil, a on v těch rozdílových zálohách zálohuje vlastně jenom ty změny. V těch nejnovějších operačních systémech už jde Apple tak daleko, že dokonce, když se vám změní velký soubor a změní se jenom jeho malá část, tak on nemusí zálohovat celý ten velký soubor, ale umí zálohovat jenom tu malou změněnou část. A vy jako uživatelé nemusíte dělat skoro nic. Já když tadyhle otevřu nastavení Time Machine, tak vlastně jediné, co uživatel dělá, je, že řekne, kam se zálohuje, takže já jsem vybral tu svoji NASku a řeknete, jestli chcete ty zálohy šifrovat buď přímo tady Applem, nebo byste je mohli posílat nešifrované do NASky a nechat to šifrovat NASku. Já jsem vybral tu variantu, že to šifruje přímo Apple, aby ty klíče a všechno bylo na jednom místě. Dává mi to smysl. A ve volbách vlastně máte jenom několik málo nastavení, a to jak často se zálohuje. Standardně je nastaveno každou hodinu za předpokladu, že je k dispozici ten zálohovací server nebo to úložiště, kam zálohujete. Jo, a tohle je strašně důležitá věc, protože se mi bohužel už mnohokrát stalo u klientů, že zálohovali na externí disk, ale ten disk připojili k tomu počítači jednou za měsíc a pak byli strašně překvapení, že jim nefunguje hodinová záloha. No pokud ten disk není k dispozici, tak Apple ty změny sice shromažďuje na tom lokálním úložišti toho počítače, ale když mu tam začne docházet místo, nebo když se ten počítač rozbije, nebo se něco stane, tak už prostě ta záloha není. Obrovská výhoda NASu je, že pokud jste připojeni k síti, tak se může zálohovat, vy u toho můžete normálně pracovat, nijak vás to neomezuje. Jo, kdyby vám připadalo každou hodinu nepraktické, tak to může být jednou denně, jednou týdně, nebo se to dá nastavit ručně. Já úplně jako nedoporučuji do tohle sahat, protože ta hodinová záloha, ve výsledku jsou to velice malé rozdílové zálohy, což je fajn, a zároveň je to dobrá pojistka právě proti té lidské chybě. Jo, a pak tady už můžete jenom říct, jestli se zálohuje i z baterky, pokud máte přenosný počítač jako já, a můžete vyloučit ze zálohování některé složky, což typicky nechcete. Jo, zase jsem zažil mnohokrát, že uživatelé si řekli, že některá data nejsou tak důležitá, nezálohovali je a v ten okamžik se ta data stala kritickými a nastal problém. Jo? Ta myšlenka Time Machine je, že tím, že se zálohuje celý počítač, všechno, včetně operačního systému, tak to dokáže pokrývat několik scénářů. Jeden scénář je, že jste si omylem smazali nebo přepsali jeden konkrétní soubor. A vy za běhu toho systému můžete udělat to, že řeknete procházet zálohy Time Machine. On vám tady takhle otevře ty zálohy, které máte, a vy se můžete vracet do historie a obnovit si nějakou verzi toho souboru, kterou jste tam historicky měli. Jo? A jak hluboká tato historie bude, záleží jenom na tom, kolik místa tomu zálohování dáte a kolik těch rozdílových záloh se tam vejde. To je moc hezká teorie. Bohužel jsem zažil u klientů i u sebe mnohokrát to, že Time Machine záloha se dostala do stavu, kdy nebyla korektně dokončená a nešla pak následně použít. Což znamená, tady můžete vidět, že mě tady právě už druhý den probíhá zase ta primární záloha,
protože sice už jsem měl zálohu, v které byl skoro 3/4 roční historický archiv těch přírůstků, což je super záležitost, protože vy se můžete vrátit o 2 měsíce zpátky, když po 2 měsících zjistíte, že jste si něco omylem smazali nebo přepsali. Problém je, že jsem na tomhle počítači testoval beta verzi nového systému a výsledkem bylo to, že ta záloha se stala nekonzistentní a já jsem ji musel smazat a musel jsem začít vytvářet novou zálohu, která se teď postupně vytváří, když je zrovna čas. Já tady mám asi 2 terabajty dat, takže ono to nějakou dobu trvá. A je to škoda, protože jsem tím vlastně ztratil tu historii těch změn a potvrzuje to, co jsme tady slyšeli, že rozhodně jako jedna záloha nestačí. A zažil jsem různé důvody, proč Time Machine záloha nešla otevřít nebo nešla použít. Typicky se to stává při přechodech mezi velkými verzemi systému nebo když dojde k nějakému poškození toho zařízení nebo poškození nějakého softwaru, který tam způsobí nějaké problémy. Hele, samozřejmě v 98% případů Time Machine funguje skvěle, ale my musíme být připraveni na ty 2 další procenta, která můžou nastat. Jo, takže máme Time Machine, zálohujeme přes Time Machine, zálohujeme jednou za hodinu a je to strašně fajn, ale je potřeba se jako ujistit, že ta záloha je funkční a mít nejen tu zálohu v Time Machine, ale nějakou další. A tohle je věc, která je pro tu situaci, kdy si omylem smažete nějaký jeden soubor, může ještě nastat druhá situace. A to je situace, kdy vám z nějakého důvodu selže to zařízení nebo operační systém a stane se úplně nepoužitelný. A bohužel dneska u Maců tahle situace může nastat strašně jednoduše, protože vlastně všechna data na úložišti jsou šifrovaná, šifrovací klíče jsou uloženy v tom speciálním bezpečnostním čipu, který je na základní desce. A pokud se něco v tom počítači rozbije a je potřeba vyměnit tady ten čip, tak on je napevno spárovaný s tím zbytkem, takže se nedá přenést jeho obsah z bezpečnostních důvodů. A v ten okamžik přicházíte o všechny data na disku, protože ta data tam sice fyzicky jsou, ale jsou zašifrovaná a vy nemáte ty šifrovací klíče. Nebo může dojít k poškození toho interního úložiště a zase jsme tam, kde jsme byli, nebo může dojít k odcizení, ke ztrátě toho zařízení. Já jsem to zažil teď v lednu, kdy mi odešel právě ta Secure Enclave, ten čip, v kterém byly uloženy ty klíče. Apple mi během několika dnů opravil ten počítač, ale byl jsem bez dat. A to je ten okamžik, kdy vy můžete vzít tu zálohu z Time Machine a obnovit všechno. Takže obnovíte nejen svoje uživatelská data, ale obnovíte i aplikace, nastavení systém a v zásadě pracujete tak, jako kdyby se nic nestalo, což je strašně fajn. No a protože ta jedna záloha není dost, nestačí, tak já používám teď i ten Active Backup for Business. A to je strašně hezky udělaná technologie. Vy si nainstalujete na svojí NASce balíček té služby jako takové a můžete tam nastavit, jak se přesně zálohuje, na rozdíl od Time Machine, si tam můžete vytvořit různé scénáře, různé šablony, dá se to dělat centrálně pro víc počítačů a podobně, což znamená, máte mnohem větší kontrolu nad tím, co se v té NASce děje, než co byste měli přes Time Machine. A pak musíte nainstalovat klienta na Macu, který umí vlastně vzít ta data z toho Macu a odeslat je do té zálohy. To musím říct, že je proces, který není úplně triviální, protože ten klient potřebuje do jádra operačního systému nainstalovat rozšíření, které vlastně umožňuje
ten přístup k těm zabezpečeným datům. A Apple je velmi jako důsledný v kontrole toho, co si uživatel takhle nainstaluje. Takže když instalujete toho klienta, tak je tam jako udělaný hezký podrobný průvodce. Vy musíte několikrát restartovat počítač, musíte povolit právě instalaci těch rozšíření do jádra, potom se ten klient nainstaluje a potom to můžete úplně celé spravovat právě z té konzole, kterou tady máte k dispozici. Jo? Tím, že já jsem musel předělat celý ten systém, tak tady nemám doběhlou tu aktuální zálohu, ale vidíte, že je tady připravená a má proběhnout první právě tady po tom webináři, protože jak už to tak bývá s tím generálským efektem, vždycky, když se snažíte ty věci jako si připravit pro tu prezentaci co nejlíp, tak je to ten okamžik, kdy se většinou jako něco nepovede, ale vidíte, že tady ta záloha je připravená, a že se to celé dá spravovat a celé to jako velmi, velmi pěkně funguje. Já jsem to používal už předtím. Pokud byste to chtěli vidět v praxi, tak zítra na mém kanálu vyjde podrobné video. Takže můžete se podívat tam, jak to přesně vypadá v praxi. Tak jsem otevřen jakýmkoliv dotazům, pokud nějaké jsou. Tak já do toho vstoupím, my se s kolegou snažíme zodpovídat všechny dotazy v chatu a určitě se nebojte, případně, že vás ještě napadá jakákoliv otázka se nás zeptat a využijte toho, že to můžeme odpovědět takhle vživně pro všechny. Mm-hmm. A, paráda. A já teda mimochodem vás ještě trošičku natýzuju. Mě teď čeká taková zajímavá operace, protože vlastně ta NASCA nám tady funguje úplně skvěle, ale stala se velkým nepřítelem naší rodinné domácnosti, protože tím, že jsem ji osadil klasickými disky a nemáme ji kde umístit do nějakého klidného místa, tak ty disky si tady tak jako klidně pobrumlávají a moje manželka to nese velice nelibě. Takže už tady mám připravená SSDčka a budeme postupně vyměňovat ty disky za SSDčka. Tam je obrovská výhoda toho, že pokud máte postavený ten RAID 5, a ty zařízení jsou hotswapový, tak vy vlastně za běhu můžete té konzoli říct, jdu hotswapovat, vyměníte jeden disk za SSDčko, on si to celý přestaví tak, aby zase ta data tam byly redundantně a takhle postupně můžete vyměnit ty klasické disky za SSDčka a musím říct, že předpokládám, že tohle mi získá obrovský jako rodinný kredit, protože tichá domácnost v tomhle slova smyslu je důležitá. A tohle byla třeba věc, kterou já jsem trošku podcenil v okamžiku, když jsem to konfiguroval. Tak pozor na to. Jo, když to můžete zavřít někde do nějaké místnosti, tak je to samozřejmě jedno. A ty klasické disky vás vždycky jako na terabyte výjdou levněji. Ale prostě obrovská výhoda SSDček v domácím prostředí je tichost. Což zjistíte typicky až v okamžiku, kdy chvilku posloucháte ty klasické disky.